Dorazila jsem do zkušebny kapely Crossband a teď si jdeme kluky vyspovídat. Co kluci připravujete nového? Tak my jsme natočili desku, která se bude jmenovat Normální deska. Říkali jsme si, jak to natočíme celý na začátku úplně a Jirka říkal tady u piva, že to normálně natočí na... Po čtyřech pivech už. No, že to natočí normálně na bicí, tak jsme řekli, že i zbytek kapely by to natočil normálně na ty nástroje. A v dnešní době, kdy je všechno hyper, giga, mega a podobně, tak jsme si říkali, proč něco neudělat úplně normálně. Takže Normální deska, Crossband. Kolikátá je to deska? My jsme udělali 4 desky už, to dělá, když je odpracoval všechny, 4 desky a všemi různými žánry, tak teď jsme se usadili u takového popíku, který nám asi nejvíc sedí, si myslím. Teda. Kluci, kdo skládá nejvíce hudbu tady z vás? Nejvíc skládá bratr, Jarda, a texty si tak různě půjčuje od lidí. No, většinou Marek Sloup. Vlastně tahle deska je většina práce našeho kamaráda Marka Sloupa. Takže dá se říct, že má lví podíl na všech textech. Baví vás více festivaly nebo ta klubová scéna? Mě teda osobně festivaly, ale klubíky jsou jako fajn taky. Já nevím, co kluci, ale... Mě taky festivaly. Festiák. Já mám radši klubíky, to je takový komornější a je tam větší kontakt s těma lidma. Abych mluvil na kameru, že? Takže tak. Já asi taky kluby, no. A ty? Já... Jak kdy... ty kluby asi, no. To převažuje. Ty jsi takový kontaktní, jo. Prosím tě, seznamuj se často na koncertech. Nebo máš přítelkyni? Já mám manželku. Dokonce, takže otázku další dáme. Takže já můžu jít, jo? Takže to možná střeba. Ne, zdravíme manželku. Vy budete hrát na jakých festivalech letos? Tak festival Otvírák, pak hrajem třeba Czech Street Party v Bruselu, tak jestli se to nezruší kvůli nějakým bezpečnostním opatřením, tak si zahrajeme i takhle trošku dál od nás. Festival je Rozmarné léto, a pak nějaký další, ale všechno na www.crossband.cz bude napsaný. Takže... Plánujete videoklip? A k jaké písničce případně? No, my teď jako čekáme, jak chytrý hlavy vyberou single z té desky. Takže deska je hotová, je zmasterovaná a teď teda uvidíme, jestli se povede nějaký single do rádií a podle té nejúspěšnější písničky bychom potom dělali klip, takže určitě se diváci OLTV dozvědí včas. Jak dlouho vůbec fungujete? No, 12 let. 12 let bude na dušičky tento rok. 12. rok. Kde se vidíte za 10 let, nebo kam byste to chtěli dotáhnout? Vy už jste dost známý, ale kam by máte takový nějaký váš sen? Díky, díky. No, tak my bychom... No, my bychom chtěli hrát prostě fajn festivaly, fajn věci. Autůčku 3 dny po sobě. S Jarkem třeba, aby to bylo. Ne, je to o tom, že vlastně nám se ty koncerty hrozně změnily, jakoby ta atmosféra na těch koncertech za poslední 2 roky hrozně jako k dobrýmu, teda pro mě, já to tak vnímám, že ty lidi nás víc poslouchají a víc to jakoby funguje. A když to jako tímhle směrem půjde dál, tak jsme vlastně jako spokojení. Jo, kam až to dojde, jako je věc osudu nebo všeho dalšího, ale prostě to, aby ty lidi to bavilo a byli spokojení, to je asi jako cíl toho celého. Ty jsi vlastně takový šéf tady, jak se tě spolupracuje s klukama? No dobře, no, dobře, oni, my s Jirkou už to táhneme asi 3. rok tady, ale tady 2 kluci jsou noví v kapele. A takže ta spolupráce tak jako teď odstartovala a hrozně mě to teda baví zatím s nima. Je to takový nový, zase si máme v dodávce co povídat a takový, ne, že bychom neměli se starou partou, ale je to fajn, je to zase nový humor a hezky to tu kapelu jakoby refreshlo. Pozdravíte diváky nějak společně nakonec? No, tak zdravíme. Můžeme zdravit, jak jsi to říkal před chvilkou. Jo, tak uctivost, přátelé, uctivost. Takový rockerský pozdrav. Jirka vymyslel teď tady pod kaštanem. Banda rockerů.